minulý. Povedl tak kdy. Hodně čas. Ať nebude hrát Sparta. On si pamatuje, jak malý klub, že jsme tam chodili k tím, že jsme zkouvali. To je dobrý balón. Málem byl vlastně. To tam půjde oba dva. Brát. Pěkně mu ale. Poslal měla adresu taky takové. Co? Poslal měla adresu taky takové. Nebyl offside. Ne, vybíhal z půlky. Jeňo točil to? Ano. No ona. To by vůbec to dopít. Nevíš, ty. Já si ty omlouval. To je fakt si víš. Ale neposlouchajte! To je pěkný balon. Jo, pěkně. Jak budeš si dělat, ty si, že to nemůže? Protože přikuče. Ale Posaděcí, vyhodinky je stačí. Mě je odpoledne na pohodu, takže nemůžu večer, když nemůžu to přehánět. Počkej, už Sára je. ne, to není nic. Jsem byl klidný, ty měl nalevat. Terénu si, jo? Ano. Jo, pěkně! Bude nakonec. Rondo to nechtěl! Pošli do nový, fakt. Já! Jo, dva. Nohu to tam. Dobře hraje. Milane, nechvalo furt, nebo... Když hraje fakt dobře, ty vaše taky balon. Neňo, dávaj ho! To už jsem slyšel po 8 dneska. Ale jde prostě... Přilej! Zastav to lejtilo, vole. Ty vole, dívej. Tomus? Je. Dobrá, do brány. Tencík. Jo, Gol. ano, tak, sil.